Ahoj všem. Jak možná víte, minulý týden jsem tady na Twitteru zveřejnil výzvu, že bych rád podpořil jakoukoliv organizaci proti boji s koronavirem. Tímto bych vám chtěl poděkovat za všechny zprávy, které jste mi poslali. Nakonec jsem se rozhodnul podle svého srdce a podpořím celkovou částkou 500 000 korun českých Uherskohradišťskou nemocnici a město Uničov. Věřím, že tyhle prostředky pomůžou k tomu, aby se sehnalo potřebné vybavení pro lidi v první linii a celkovému uzdravení nás všech. Spolu to zvládneme.